Biblické slovíčko pro děti. Ahoj kluci. Ahoj holky. Ahoj všichni. Eliško, napadá tě, co je dobré na tom, když je někdo velký? Dosáhne snadno na věci, aniž by potřeboval stoličku. Vidí tam, kam ostatní nedohlédnou. A napadá tě, co je dobré na tom, když je někdo malý? Třeba projde nízkým tunelem a líp se schová. Já si myslím, že nezáleží na tom, když je někdo malý nebo velký, ale na tom, jaké má srdce. A o tom bude i náš dnešní příběh. Tohle je Zacheus. Ahoj. Byl to velmi bohatý celník. Lidé neměli celníky rádi, protože si o nich mysleli, že jsou to lháři a podvodníci. Zacheus žil v Jerichu a jednoho dne městem procházel Ježíš. Co se děje? Ježíš je tady! Woohoo! Zacheus chtěl Ježíše vidět, aby zjistil, kdo to je. S dovolením, co tady chceš? Ale byl moc malý a přes zav lidí neviděl. Už vím. Běžel proto na místo, kudy měl Ježíš procházet. Vylezl na strom, aby viděl na Ježíše. Když na to místo Ježíš přišel, podíval se nahoru a uviděl Zachea. Ahoj, co? Já? Jasně. Ježíš mu řekl. Zache, pojď dolů. Dnes bych chtěl zůstat u tebe doma. To je super. Zacheus rychle slezl dolů. Měl radost, že zrovna on bude mít Ježíše u sebe doma. Když to lidé viděli, začali reptat. Podívejte, u koho Ježíš zůstává. Teď Zacheus je hříšní, ne? Zacheus řekl Ježíši. Polovinu svých peněz dám chudým a koho jsem ošidil, tomu to vrátím 4x. Ježíš mu odpověděl. Dnes přišlo spasení do tohoto domu. Jupi. Tento muž také patří do boží rodiny. Protože syn člověka přišel najít ztracené a zachránit je. Dnešní příběh byl o malém muži, který dělal špatné věci. A lidé ho neměli rádi. A proč ho neměli rádi, cože udělal? Byl to celník a celníci vybírali peníze. Někdy vybrali víc, než by měli. A tím pádem okrádal a šidil druhé. Ten Zacheus chtěl ale vidět Ježíše a Ježíš šel dokonce k němu domů. To je pravda. Možná, že si Zacheus uvědomil, co dělal špatně. Možná, že věděl, že mu Ježíš dokáže pomoct. Zacheus měl velkou radost, když ho Ježíš zavolal a chtěl k němu jít. Možná potom chtěl udělat správnou věc a dát do pořádku své podvody. A to stejně platí i pro nás. Je jedno, jestli jsme malí nebo velcí, jde o to, jaké máme srdce. Jestli nám vadí, když zalžeme, když řekneme nějaké špatné slovíčko, jestli i my chceme být blíže k Ježíši. A já se za to teď pomodlím. Pane Ježíši, děkuji, že nás máš rád, že nám odpouštíš, když se někdy chováme špatně. Prosím za to, abychom u sebe dokázali špatné jednání vidět jako Zacheus a měli sílu a odvahu je i napravit. Amen. Amen. Ahoj.